Do pušek byly vloženy křesací kameny a na hlavních upevněny bajonety. Ve chvílích, kdy se po budíčku četla nastoupeným jednotkám proklamace, už bylo slyšet, jak se některé...
Thank you.
Ah,
Thank you.
Thank you.
Jídlo jsem moc nenašla, a tak jsem se zmocnil sudu z bohatého dřeva. A vejdu taky do jednoho domu, kde jsem peřil, nacpuji do svého sudu a nechám se ve kamarády na ožitě. Jezdím po zádech, já se však nedám a dojdu do ležení. Postavím to těžké břemeno a můj kapitán Renard za mnou hned přijde s prostou, abych mu poskytl v mém sudu místo. Vrátím se hned do vesnice, přinesu otev slán. Spojené se jednotky a podobnou podle rozkazu kulturníka Alana.